Jan Kříž nepatří k těm, kteří odmala sní o povolání herce či zpěváka. Jeho cesta k divadlu nebyla přímočerá. Tenkrát, když jsem volil, jako co bych dělal jiného, tak jsem se rozhodl, že bych dělal výtvarničinu. Vystudoval jsem střední výtvarnou školu, pak jsem šel na vejšku a asi se tam někde projevilo to, co jednou řekl můj strejda, že pokud jako někdo na to jeviště patří, tak se tam nějakým prostě způsobem dostane, ať studuje cokoliv, dělá cokoliv, tak se tam prostě jednou dostane. A nějak se to asi potkalo a nakonec jsem se na něj dostal. Ty jsi možná mohl třeba i navrhovat hračky, je to tak? No, jako oficiálně na to papír mám, ale samozřejmě i asi pan profesor tenkrát by mi asi přerazil ruce, kdybych dělal hračky. Protože já jsem od začátku inklinoval spíš k tomu divadlu. Já už na ten obor těch hraček jsem šel jako s tím, že jsem to bral jako průpravu k té scénografii. I když toho oboru rozhodně nelituju, protože to byla strašně krásná doba. A dneska dlouho jsem to tak jako držel, že hlavním povoláním jsem výtvarník a vedle toho si hraju. A nějak postupně během těch 5 let se to tak jako překlenulo, že už teď vlastně jako hlavní povolání hraju. A když je čas, tak si tak jako dělám výtvarničinu. Jan Kříž jde z role do role a jeho poctivé práce si všimla i odborná komise a nominovala ho na letošní ceny Thálie za roli Dannyho v Pomádě. V širší nominaci na cenu Thálie je mimochodem i Kateřina Brožová za roli Hedy Larry v inscenaci Jak udělat kariéru snadno a rychle. Je hrozně hezký mít i nějaký ohlas od těch lidí, kteří jsou jakoby odborníci, kteří to zkoumají skrz to řemeslo, tak se podívej na můj výkon a řeknou, že je dobrý, tak mi to udělá samozřejmě strašnou radost. Je to takový jako řemeslný zadosti učinění. Jak se máš? Dobře. Dobře se mám. Nominovali mě za roli Dannyho Zuka v Pomádě. Za což jsem strašně rád, protože ta role je těžká. A takže jsem si k tomu dlouho jakoby hledal během těch zkoušek cestu, aby to bylo všechno v pořádku. Je tam hodně pohybu, ta role je představitelsky taková specifická, protože ještě navíc to lidi mají spojený s tím Travoltou hodně, takže člověk musí do nějaký míry citovat, vycházet i z toho výkonu toho Travolty, zároveň si k tomu najít nějakou svoji cestu k té roli, nějaký svůj výklad. Takže je to celý takový hrozně zajímavý ta role a jsem rád, že zrovna za tuhle tu práci, která byla docela obtížná, tak jsem byl oceněný tou nominací. Ale snažíš i o solovou dráhu, je to tak? No. Nebo zpíváš i sám za sebe? Ale pro mě moje solová pěvecká dráha je taková radost. Já jsem postupem času zjistil, jak jsem dělal ty muzikály, takže prostě jsou lidi, kteří baví poslouchat můj hlas, když zpívám. Že to třeba nikdy není jenom o tom, jakože ten komplexní výkon, ale že prostě jsou lidi, kteří vyloženě baví poslouchat, jak zpívám. Tak jsem se rozhodl, že udělám koncert, když tyhle ty lidi nějakým způsobem mě kontaktovali pravidelně. Ten koncert se vyprodal, bylo to strašně fajn a samozřejmě koho by nebavilo se v jeden večer potkat s nějakýma lidma, který sedí a chtějí tě poslouchat, protože si na tebe udělali čas a chtějí strávit večer s tebou. To je hezký. Hezký broskvičky. Danny byl velký lamač dívčích srdcí. Koho v civilu zlomil Honza? My jsme se poznali na Robinovi. Když jsme zkoušeli Robina Hooda. Maruška tam byla obsazená taky. A jelikož je z Kyjova, tak než aby jezdila každý den na zkoušku, tak si mi říkal, no tak tady prostě bydli. Tak tady bydlí. A už tady už tady zakotvila. Láska na první pohled to asi nebyla, ale já když jsem vypadla vlastně z cesty ke slávě, tak Honza byl jediný, který byl takový na mě hrozně milej a staral se tam o mě, že to nevadí, že jsem vypadla, že když to chci dělat, tak to budu dělat. A tak nějak jsme se zapovídali a povídáme do dneška. To já se ani nepamatuji, že jsem mi takovýhle věci říkal. Tak asi jsem se tě snažil zbalit nebo tak něco. Asi jo. Asi jo.